To je hozdecké průvodce. No tak byl ten film včera ten Skřítek, takhle tam mluvili. Byl celý film tak. A to byl nějaký dokument? Ne, to byla jako groteska, ale to byly vyloženě pakárna strašlivá a všechny takový ty dobří herci tam byli, z divadla Sklep a všichni tady ta partie. No tak to je pravda, no. No ano, tak to je a tam kolem dokola a ještě tady. Se snídu. Nechte ho mluvit, ticho. A má obrovskou slovní zásobu. Tam tuď. Nezaražení, ne? Co tam je? Popiš nám to, co to je. Co to je za zvíře? Řekni nám, my to nevíme. No kurva, to jsem ještě neviděl. To nezopakovat potom. Dneska mě první. Zrovna takové slova děti nejlíbují. Mravenci. No mravenci tady jsou. A ty jsou bach, jo? Tam je to. Už to uletělo. A taky tam? Jsi se politik. Se ukroutíš. Tam letěl, no. Požívat víc rozmáchlý gesta. Co ten sopel? Taky umím. Tři, jo. Byl rád poslouchat. To lepší, jak budeme na televizi. Řečnické pultík mu dělám. Mě k Vánocům dostal s mikrofonem. Celý politik. Budeš muset koupit nafukovací diváky, jenom protože posluchače, protože já to víc jak 3 hodiny nemůžem poslouchat. Co máš? A povídej.
natáčíš, nebo co? Video? Pane předsedo, Vaše, vydržte, já utřu sopel. pane předsedo, my vám utřeme sopel. Pozor, Jste v ohnivým... odborný úkon. Se to táhne. To utrlo. Dobrý. Pane předsedo, jsi v Člověče. televizi a všeče. Tak pověď. Jo. Jsi se mu neutrhl myšlenku. Ne, pokračuj. Ale obměňuje to, že? Dá, Ten se naší řeč vůbec nechtí učit, protože on má svoji, že? Musím vyjádřit všecko, tak co by se učil? Jo. Dáš si kořálku. Dáš si kořálku. Se rozářil. Kořálka bude. To je káva. To asi není. To je víno. To ti nedám. To hodím. A když dám kořálku, tak do 5 minut spím. To je dobrý uspávak teda. Jo.